Dobrý večer. Drazí přátelé. Chtěla bych vás upozornit, že je tu dneska pár televizních kritiků, víte, a taky ten, co vás nedávno tak strhal, jo. Drahá většino, jsme tu opět, abychom vás provedli novým programem pražského Televariete a zahájili tak devátý rok jeho existence. Já bych chtěl říct, že po odvysílání minulého pořadu jste nám opět napsali spoustu krásných dopisů. Děkujeme vám všem. Jo, že jste mi ani jeden neukázal. No tak to můžu pořád, já je mám sebou. Kde? Tady v kapse. No, že vám ta spousta dopisů nedělá bouly. Tak oni jsou stručnější tentokrát, víte? Ovšem podívejte, co jich je. No, spousta. No, ovšem velice krásné dopisy. Tady například divák píše, vy dva jste moje, jako my dva, jo? Jo, jo. Vy jste moje vůbec nejoblíbenější dvojice. Hezky. Byl bych vám velmi zavázán, kdybyste mi vysvětlili, proč. No ale tohle to je velice zajímavý dopis. Tady píše babička Jemínková z Litovle, píše, že se jí to moc líbilo posledně, hlavně vy. No, že ovšem jí nešel zvuk, tak si k tomu prej pustila rozhlas po drátě. A opravdu hezký dopis. No, a kritický dopisy ty nebyly. Ale no, tak taky jich pár přišlo. A ty jste sebou nevzal? Ne, ty nemám. Ty by mi dělali bouly. No. No tak nakonec nepřišli jsme rozmlouvat na dopisy diváků, že? No jistě, o toho jsou jiní, aby vám to rozmlouvali. No, tak začněme, no. Vplujme do proudu naší non-stop pelmel tutti frutti show. A neboli, jak to hezky říkají v televizi před sedmou, věříme, že si všichni z naší bohaté nabídky vyberete. Artistika, hudba, balet, já vám řeknu, je krásný, víte, když tak někdo má koníčka a pak se z toho koníčka stane povolání. Chtěl jsem se vás zeptat vůbec, v jakému koníčku vydáváte přednost, který koníček je podle vás jako pro člověka takovej nejpovznášející? No, já bych řekla cestování. Víte, člověku se otevírají netušené obzory, že poznává jiné kraje, jiné mravy, jiné lidi. Já bych řekla přímo, že se člověk obohacuje.
To jo. No. To jo. No. To já vím, já jsem byl nedávno například na Petřinách a našel jsem tam 5 korun. Proto vy teď pořád chodíte se sklopenýma očima, víte? No od té doby jako když šutne. Jo, no jo, že vy máte doma prasátko, víte? No dovolte, já mám malý byt, ještě prase si držet. Ale ne, no to já myslím kasičku. Jo, kasičku, no tak no. To šetříme, no. Jo. My totiž taky rádi cestujeme, víte, tak šetříme, no. Letos, jestli dostaneme příslib, tak chceme jet s manželkou do Paříže. Do Paříže? No to tam nebyli ještě. Do Paříže, do té Sodomy, to abyste tak počítal, no nejmín 100 franků na den. Tolik? No jistě. Sakra, to je hodně. To je hodně moc. No. To nechám ženu doma, pojedu sám. Sám, jo? No tak to budete potřebovat tak 200 franků. No. My se chystáme letos k moři, víte? Teda, jestli nám Celápkovi vrátí těch 5 000, co jsme jim půjčili, tak pojedeme do Bulharska. Hmm. No. A co, když vám Celápkovi nevrátí ty peníze? Tak pojedou oni, no. Ale nevěřte hlavu, ono nakonec, podívejte, takový Lipno, nebo Šírava, nebo i ty Slapy, ono je to skoro lepší než celý moře. Ale no to bych neřekla. Podívejte se, v moři je daleko víc... No co? Vody. Vody, no tak to jo, vody, no ale potřebujete jí všechnu. A pak je slaná, taky mě to nechutná, slaná voda. Mně to nevadí, já umím plavat. A to já taky umím. No. Hledě k tomu, že já znám jazyky a i kdybych tonul, já můžu volat o pomoc v 6 řečech. Jo. No jistě, já se můžu topit kdekoliv na světě. Francouzsky taky? Ale no jistě, jo. Samozřejmě, no tím nebudem zdržovat. Schválně, jak se volá francouzsky o pomoc? No, francouzsky se volá... No. Ascenseur, ascenseur. Ale tak smíchu. Ascenseur je výtah. No. No tak o to by snad šlo, aby mě vytáhli, ne? Tak podívejte se. Bejt vámi bych se spíš vyhybala hluboký vodě. Prosím vás, dejte pokoj, když lidi budou mít opravdu za to, že já neumím plavat. No to je furt lepší, než kdyby vy jste měl za to, že umíte. Víte co, cestujte spíš do hor. Tak hory já nemám rád, to ne. To je zaprvé pořád do kopce. A potom taky na hory musí být štěstí. Co, štěstí? No já jsem slyšel, tuhle jeden televizní pracovník potkal jednu známou, na Václaváku a ta známá povídá, právě se vracím z Jizerských hor a představte si, napadlo mě tam 3/4 metru sněhu. A on povídá, ten televizní pracovník, to máte teda štěstí. Já se vracím z Kavčích hor a představte si, nenapadlo mě tam vůbec nic. No ono, cestování. Cestování má svá rizika, no, že jo? No, já bych řekl přímo stinný stránky. No já například špatně snáším cestovní horečku. No, já kdykoliv někam odjíždím, tak 2 dny před odjezdem mě bylo ale hrozně. A že nejdete o ty 2 dny dřív teda? No, vidíte, to mě nenapadlo. No, ale ono furt je nejlepší zůstat doma. Ano, všude dobře doma, nejlíp. No, jistě. No jo, jenomže co potom ty jiný obzory, jiný kraj, jiný lidi? No co, přijdou za námi. Kam? No sem, do televariete. A to je pravda. No. Teď zrovna speciálně pro vás, ovšem pro vás, pro všechny taky, přichází kousek Bulharska. Ano. Populární bulharská zpěvačka Mimi Ivanova.
Poslyšte, kolikrát jsem se vás chtěla zeptat. Ano. Máte vy rád zvířata? Já? No. No ovšem. Vy jste si myslela, že jsem vegetarián? Ale ne, no tak já se vás ptám na váš vztah k němí tváři. Že jak jste na tom se zvířaty citově. Jo tak, no, vy myslíte tak, si, krmím ptáčky, dávám pejskům pac a tak. No. Tak to jenom, když není vyhnutí. A víte, že jsem to tušila? Cynik jako vy přece nemůže nikdy ke zvířatům přilnout. No tak to byste se divila, pokud je o to přilnutí, mě jednou vysadili na koně. A to byste koukala, jak jsem k němu byl přilnutej, než jsem spad. Já nevím, on se dal do pohybu, já nevím, kdo vymyslel, že kůň je inteligentní zvíře. No kůň je inteligentní zvíře. Kdybyste byl tak inteligentní jako kůň, tak na něj nelezete. Tak podle vás teda, když někomu řeknu koni, tak mu lichotím, jo? A dělat koniny je asi záslužný. No moment, za to přece koně nemůžou. To lidi zneužívají zvířat k nadávání. No ale právě všimněte si jenom, řekl bych, zvířat mdlého rozumu, jo? Podívejte se, třeba občas slyšíte výrostky, jsou tací, co bychom si to zastírali, kteří proplétají rozhovor hovězím dobytkem, že ano? No, ale slyšela jste někdy, třeba pocem delfíne, co děláš delfíne, šprtám delfíne, to jste neslyšela. No to je konzervatismus. To je slabý slovo. Já vůbec, když se nad tím zamyslíte, tak celý sortiment nadávek je velmi úzký a velmi zastaralý. No tak co se používá, že ano, tak skot, brav, nějaká drůbež, sem tam nějaký ten lichokopitník, pár exotů, zmije, blbec, pár staročeských výrazů, jako je trdlo. Teď my si nadáváme jak za feudalismu. No jo, to je pravda. Žádná inovace, víte? No, a přitom jsou podle mě tedy obrovské rezervy. Například třeba v rybách. A nebo v rezervách, že jo? V rezervacích. Takhle. No, to taky, ale já bych řekl v rybách hlavně. No tak. Třeba představte si po ránu v tramvaji. Jo. Nemůžete postoupit dál do vozu, vy makrelo. Co do mě strkáte, hejku? Jo, ale i masní výrobky jsou zcela nevyužity, no že jistě. Jo? V oběhu je prakticky pouze jelito. Jak je to v té písničce? Si jelito Lindo, no že jo? No ovšem, Linda by mohla krásně odpovědět. Co si to dovolujete vy, Slezská tlačenko? No. Vy Rolado, vy Prejte, vy Lisovaná hlavo. Vy Saláme jeden gothajský. Já vám řeknu, to jsou nadávky, že se až zbíhají sliny. No jo, ale, ale považte, kolik možností skýtá oblast vědy a techniky, že? No jak by člověka osvěžilo, kdyby třeba ve frontě na játra uslyšel: vy jste přišla až po mně, vy, a vitaminózo. Jo, to bych si vás byla všimla, izotope. Agregáte. No. Neutróne. Inventuro. Kiloponde. Třaskavino. Saponáte. Kde u vás saponát? Kde u vás saponát? No. Vy narkózo, vy flegmono, vy kalamito jedna sněhová. Poslyšte, co si to dovolujete, vy. No. Vy jste se do toho ale nějak vžil. Tak jo, já se omlouvám. A nadávat je ošklivý. Ne, nadávat se nemá vůbec nikomu. Jedině samozřejmě v nevyhnutelných případech. No jo, ale potom nadávejme zdvořile, že moderně a s invencí. Ano, když nám například kolega podstrčí na židli připínáček. Ano, tak neřekneme, ty máš ale blbý for šašku. Ne. Ne. To jsou mi žerty, ty estrádní umělče. Ano. Uvažujte o tom, vážení přátelé, uvažujte a inovujte. Inovujte, až se budou hory červenat. Zelena. Já inovuju. Vážení diváci. No to teď není příliš originální. Inovujte. No já? Vážení koukáči. Milí koukatelé. Koukejte se teď koukat na Vlastu Koudelovou. Letí! Jak bájný Fénix, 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 tak jako Fénix, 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 Fénix. Mířím ke hvězdám, Fénix.
Kolegyně, pojďte, já vám pomůžu. Počkejte, dobrý, dobrý. Pomožte mi. Jo, ale pojďte. Jdeme tamhle zase, jako vždycky. Já vím, já vím. No, už jsme tady, dobrý. Večer, no. Kdo by si byl pomyslel, že... Budeme účinkovat v Silvestru 1919, víte? A 90. Takže 90. A já stejně mám dojem, kolegyně, že ty schody bejvávaly nižší. O, no tak to víte, ono už nic není, jak bejvávalo, no jo. Já jsem tuhle usnula v metru a přijela jsem 53 stanic. Já jsem nevěděla, že to je až o Benešova. No jo, to... To jste mi teďko kolegyně připomněla, já musím odjet. Teď? Musím... Ráno. Oh. Já jedu na setkání spolužáku do Bedřichovýho Hradce. Vy myslíte Jindřichovýho? Co je Jindřichovýho? Hradec. No pak Hradec, kolegyně, Hradec s náma nechodil. A to já vím. Ten byl mladší než Jindřich. Já vím, že se vás už moc neschází, víte. Ne pak moc, kolegyně. Málo co? Moc, málo. A? Poslední 3 roky jsem jedinej. O, tak se aspoň zavzpomínáte v klidu, to že? To jo. Jenže já už vám si nějak na nic nespomínám. O, takže se vy vlastně ani nezavzpomínáte. Ale v klidu. Mě někdy nenapadlo, že bude tak protivná bába. Tak. Ovšem, vy jste kolegyně z Budějovic, že jo? Myslím. No jo, Budějovice, to je krásný město. Já jsem tam taky, jsem tam konferoval. Na tom zlatým candátu. Jo, to bylo něco pro zahradníky. To je pak pro zahradníky, kolegyně. To byla soutěž ve zpěvu, tam se zpívalo, vojáci tam byli. Já už vím, no jo. To byl ten, tam zvítězil s tou písničkou. Tam zvítězilo lidi. Ten Cortés. No, s tou armádní. No jo. Dám ti ránu, nebo tak to nebyl, nějak to nebyl, dom. To nebyl Cortés, no, kolegyně. To nebylo na tom sandátu. To bylo na kotvě bratislavský, kolegyně. A to bylo Budějovice. To nebyl Cortés, to byl ten zasloužený umělec, přece ten Karel. Korn. A já. To je škoda, že už nespívá. A? Ta Simonová je bez něj taková opuštěná. No, pořád se drží, Judita, drží. Jo, ta se drží. Já byl tuhle u doktora a ona se tam držela, no. Proč jste byl u doktora? Něco vám bylo? Proč? No, proč jste byl u doktora? Něco mi bylo. Jo, a co říkal? Co? Že mi nic není. Akorát povídal, nevím proč, aby prej už nečet žádný romány na pokračování. No, aby se vám to nepopletlo, že? Tak vy jste z Chomutova, vidíte, to jsem taky. Myslím. Tak to, když jsme oba z Jižní Moravy, to my jsme si
mohli tykat po letech, ne? No tak já už jsem vám to chtěla nabídnout dávno, že jo? Už jak jsme dělali televariete v tom 80. jak jste tak tam dostal tu facku. No to neříkejte, to neříkejte. A to nebylo v 80. Bylo. To bylo v 78. To já vím určitě, to byl ten rok, jak se urodilo tak málo švestek, že podražil i rum. Že jste mě to nenabídla? Jste mě to nenabídla? Co to? Že si budeme tykat. My se budeme tykat. A nebudou z toho řeči. Teď už asi ne. Tak můžu, jo? No, tak. Tak kolegyně. Jiřínko, ty... Karle. Jste ráda, že si tykáme? No to víte, že jo. Jste ráda, víte, vy jste mě málem padla kolem krku. No ale tak měli bysme ohlásit číslo. 42. Co 42? Mám kolem krku. Číslo programu, co bude jo. Teď jako. Teď no. Vážení diváci, teď no. Bude zpívat Cortés. Ale... Simonová. Tak Simonová. Nebo Cortés. Nebo voba. Přijeme vám dojemnou zábavu. Jo. Yo vengo de la pampa larga y ancha, que hay más allá del mar que no conoce. Llanura abierta al cielo, tierra brava, que pueblan unos hombres que en la noche se ponen a cantarle a las estrellas al son de acompasados guitarrones.
ensayo general para la muerte, en el ronco latido de unas voces que solo hallan descanso cuando entonan canciones que aprendieron de otros hombres en noches que pasaron junto al fuego, oyendo acompasados guitarrones. Aprendí esas canciones en la noche, mirar de niño abierto a las estrellas, y como aquellos hombres, cantar quise, nuevos campos sembrar por viejas sendas, caminando sin fin con las canciones que he podido espigar de mi cosecha. Aquí vengo a cantar como ellos cantan. Soy hijo de la pampa, soy arriero, que el látigo cambió por la guitarra, y en vez de vacas pastoré sueños, canciones que otros hombres me enseñaron o que compuse yo pensando en ellos. Razón de ser encuentro en mis canciones el único bagaje con que cuento. Yo te quiero tanto, como tanto quiero que vague mi canto por todo tu cuerpo, que gane la cumbre total de tus senos y que se derrumbe rodando hacia el centro. Compañera mía, compañera mía, de mi noche ardiente, de mi noche fría, cascabel sonoro de la fantasía, luz en las tinieblas de mis rebeldías, la de la tristeza, la de la alegría, compañera mía, compañera mía. Yo te quiero tanto, como tanto quiero asumir tu llanto, liberar tus sueños, celar a las aves que imiten tu vuelo y saber que sabes lo que yo no puedo. Compañera mía, compañera mía, de mi noche ardiente, de mi noche fría, cascabel sonoro de la fantasía, luz en las tinieblas de mis rebeldías, la de la tristeza, la de la alegría, compañera mía, compañera mía. Compañera mía, compañera mía, luz en las tinieblas de mis rebeldías, la de la tristeza, la de la alegría, compañera mía.
compañera mía. Já mám takový nápad, kolegyně, hádejte, hádejte, co bude teď. Má to tři písmena. Tři písmena. No, jste mi neřekl, který. No jo, no já. To je těžký potom, no. Že jo? PSI. PSI. Já no. Mám strašně ráda hádanky. No tak hádejte, no. To je taková PSI. Chytačka. Pěvecký sbor Indiánů. No. Co? PSI, no tak hele, já vám prozradím, nesmíte to brát jako zkratku, ale jako slovo, no. PSI, no. Psi. Psi. No psi. No psi budou teď, přijdou psi. Ano. Jo. Jenom psi, jo? No jenom psi, samozřejmě, kamarádi. Vlk mezi nima náhodou nebude. Co by dělal vlk v psím čísle, teď by ty psi zvlčili, prosím vás. To je škoda, já jenom, že by se mi hodilo, kdyby tam byl vlk, víte, kvůli anekdotě. Aha, no já tak vím, to se nedá, to, no. No to se nedá nic dělat. Ne. Vážení přátelé, pes, latinsky canis, jak všichni víme, byl člověkem používán původně jenom k lovu. Ovšem to už ve střední době kamene. Ano, tam říkal jste jenom psi. No jenom psi, no, samozřejmě. Husa tam například nebude. Ne, no taky, co by dělala husa psím čísle, že jo? Artistická drezura psů pochopitelně není tak stará. Škoda. Je to škoda, že tam ta je to škoda, nebude, ale artistická drezura psů se, je to dost ruší, ty vaše já poznámky. Jedno, artistická drezura psů se rozšířila do Evropy až asi před 4000 lety. Proč jste se ptala vůbec na husu? No já jenom, že by se mi ta husa hodila, víte, kdyby to byla kvůli anekdotě. Vy jste říkala, že máte anekdotu o vlku, pokud se pamatuju. No to se pamatujete dobře, jenom, že vy jste říkala, že vlk v psím čísle, že psi by zvlčili, no. No tak, jo, to jsem říkal. A vy jste si vzpomněla na jinou o huse? Ne, to je to sama. Ale já jsem si říkala, řekneš anekdotu, že lidi se zasmějou, no tak kdybyste mě laskavě nechala no, říct nic, ten tak, úvod, tak, jo, kolegyně, no. Jestli jste nezapomněl, tak pokračuji. No to si já nezapomenu, to buďte klidná. Že jsem přestal. No, už je to tady. Říkala. Váva. Artistická drezura, to už jsem říkal, tedy nejšikovnější na artistická vystoupení se ukázala být rasa pudlů. Naše další číslo vás znovu přesvědčí... Promiňte, že vás zase přerušuju, ale on ty psi někdo bude předvádět. Pochopitelně, že bude předvádět, ale to já řeknu. No, já jsem si jenom chtěla zeptat, jestli je náhodou nebude předvádět. To ne, to... To je totiž děsně nepravděpodobný. No tak to se... To se zeptejte, kdo jestli je nebude předvádět. Červená karkulka, to ne, víte. Co? Ne. Nezlobte se, ale to snad je pitomost, ne červená karkulka. Co jsme tak... v pohádce, prosím. Vy se rozčilujete, já jenom kvůli té anekdotě. Kvůli jaký anekdotě? Červená karkulka potkala vlka. Rozumíte, v lese. A vlk povídá, nazdar huso. Huso. A červená karkulka se namíchla a povídá, co mi říkáš huso, ty sprostáku. Já jsem červená karkulka. A on pá, ale jdi, a kde máš teda košíček? A ona pá, hrgot, košíček. Ten jsem já, husa, zapomněla doma. A... Mimochodem, kdo bude ty psi předvádět? Červená drezér, přímo krotitel, pudlů Šimek, kolega. No prosím, kolega Šimek. A žádná červená karkulka, ale já jsem to říkala, že jsem ta anekdota nehodila. Tu jste pořád zvědavý, co tohle a co tamhle to, že se nestydíte takhle zmrsknout uvedení. Kolega Šimek a jeho pudly. Thank you.
A teď, kolegyně? No? Hádejte, co přijde, Ničko. No, co? No, co přijde teď, má to 3 písmena. No, ještě řekněte, že PSI. PSI, jak to víte? Ale to už jste mi dával hádat, teda. Možná, že jste si toho nevšiml, ale ty psi už tady taky byli. No, to je právě ta psina, že psi už tady byli a teď bude PSI. Ale... No, a teď ukažte. Hejte, kdybych vás neznala, tak bych řekla, že jste přepracovaný. No, pojďte mluvit o něčem jiném. Budeme si vyprávět anekdoty. To přišel takhle pán do řeznictví a povídá, máte tučený salám? A oni povídají, nemáme. A opa, to nevadí, tak mi dejte lahvovej. To já. To já mám jeden z dovozu. To přišel pán do obchodu na Kanárských ostrovech a povídá, prodáváte tady součástky k televizorům. Oni, že jo, a on povídá, tak bych prosil sekeru. No. Tak jsem vás přivedla na jiný myšlenky, no tak bylo, co bude fajn. Teď? No teď bude PSI právě, to máte uhádnout. Nechte toho. PSI, no tak podívejte, nezlobte se na mě a hádejte. No, no teď máte ráda tak. Hádanky. No, PSI. Píseň. Správně. Slavná. Jo. Italská. No výborně, no vidíte, jak jste to vyluštila, 1-0 pro vás. Pro mě ne, pro Simonovou Ivetu. PSI. Věřím dál, jen léta ať jdou, věřím v lásku tvou, prozatím. Věřím dál, za tvůj smích, v dražbě dní, zlaťák poslední, utratím. Drobný hřích jak brát, spíš jak špás, vždyť kdo z nás nikdy neselhal. Jen mě spal tisíckrát, věřím dál, věřím dál, jen lépe. Věřím dál, za tvůj smích, v dražbě dní, zlaťák poslední, utratím. Drobný hřích jak brát, spíš jak špás, vždyť kdo z nás nikdy neselhal, jen mě spal tisíckrát. Věřím dál, já nespím, nejím, dík neschodám, však bez nadějí se nepodám, nesmí se vzdát ten, kdo má rád. Věřím dál. V lásku tvou prozatím. Věřím dál, za tvůj smích, v dražbě dní, zlaťák poslední, utratím. Drobný hřích jak brát, spíš jak špás, vždyť kdo z nás jen mě spal tisíckrát, věřím dál. Jen mě spal tisíckrát, věřím
Thank you.
Říkala ten vtip, jak pan Klobása přišel pozdě v noci domů. Ne, pardon, jenom, kdo je to pan Klobása? Ale no, nějaký pan Klobása nebo Talián, to je bůždy, jde vláne, kdo no, ne, tu. To se nezlobte, ale kdo z přítomných zná nějakýho bůžta? No ono, když jde o anekdotu s tak typickým jevem, jako že se někdo vrací pozdě v noci domů, tak to je daleko působivější vyprávět anekdotu o někom známém, o někom, kdo je v obecném povědomí, koho lidi znají. Myslíte, no jistě. Tak přišel pozdě v noci domů docent Rajko Doleček. No. No a pěkně zlinkovaný jako prut. No tak jo? Počkejte, a... tak to ne, to nejde. Pro. To tak zlinkovaný docent, to tedy, co se nezlobte. A potom je to slušný, střídmej člověk, taky by vás mohl žalovat. No jo, no tak mi to poraďte, ne... o kom můžu říct, že přišel v noci na mol, abych neriskovala to samý. No tak snad máte nějaké kamarády, ne? No to mám, ale zase je chci mít dál. A což takhle náš režisér? To je taky hodnej, slušný člověk, není mstivej a tomu to vysvětlí. To vyšlo tak. Přišel pozdě v noci domů náš režisér. Jo, já vím. No, tak vím. Náš režisér Háša, to dá pěkně zlinkovaný jako prut. No, tak jo. Počkejte, řekněte, že měl špičku. Já vím, tak. Přišel pozdě v noci domů režisér Háša, pěkně zlinkovaný a měl špičku. A v hale ho čekala Květa Fialová. Pardon, já chápu, že když je někdo režisér, takže ho může čekat doma herečka. Mě by jenom zajímalo, kdyby jste to vyprávěla o docentovi Dolečkovi, kdo by byla čekala na docenta Dolečka. Která herečka? Helena Růžičková? Ale ne, no tak... Na docenta Dolečka by pochopitelně čekala paní Dolečková. Ale podívejme, to bys to hezky odbyla, docenta. Tak na docenta Dolečka a paní Dolečková, jo? Na režiséra čeká Vlasta Fialová. To jsem říkala Květa. No Květa nebo Vlasta, pro mě, za mě, já nejsem závistivá, na něj čeká Sofie Lorenová třeba, ale, že jo? Prosím vás, sledujte mě, když přijde pozdě domů Luděk Munzar, tak ho bude čekat Jana Hlaváčová, když přijde pozdě domů Slávek Remunda, tak na něj bude čekat Iva Janžurová, kdyby přišel pozdě domů Slávek, ten Vlasta Brodský, tak ho bude čekat Jana Brejchová, no. Tyhle si všichni chodí domů jak prut? No, ne. To já jsem neříkala, já se vám jenom snažím vysvětlit. Že na režiséra Hášu čekala jeho paní. Aha. No. Ovšem ne v hale. Proč? Až tam byla ta Květa Fialová. Která je totožná s jeho paní. Jo tak, už tomu rozumím, jistě. Tam čekala Květa Fialová a ta totožná s jeho paní, takže tam byly tři ženský teda, že jo vlastně, to je Květa Fialová situace. Je jeho žena. Dejte pokoj. No, no. Jo, tak že přišel pozdě v noci domů režisér Háša, že? A Květa Fialová povídá, kde zbyl ty flamence? Jo, to je a, flamence. No, to nemůžu říkat. Proč ne? Ona by se třeba zlobila. Ale kdo by se zlobil kvůli anekdotě, ne. Že? To přece nemůže nikoho pohněvat. Jo. Anekdota, no vtip je vtip přece. Tak máte povídejte. Ten dojem. No honem, tak, no, tak směle dobře, do toho. No. Tak já bych začala znovu. Tak přišel pozdě v noci domů tady kolega Dvořák, no, ale to dá pěkně zlinkovaný, jako prut. No moment, já nepiju. Co čert nechtěl, v hale ho čekala jeho my žena. My nemáme halu. Jo, ale prosím vás, a povídá. Kde zbyl ty flamendře? Je, my si s manželkou vykáme. Poslyšte. Vy jste říkal sám, že je to jenom anekdota. Kdo by se kvůli tomu zlobil? Samozřejmě, jenom, že tu anekdotu všichni známe. Ale... To je přeci známá anekdota. To se stalo u těch, u Čabajkových. No to přišel pan Čabajka, to všichni znáte. Přišel pozdě v noci domů, on nám povídá paní Čabajková, kde zbyl ty flamendře. Já blbec na tebe čekám s večeřím, on jí vrazil facku a povídá, tak to ne, mě si nadávej, jak chceš, ale ženu si urážet nenechám. No. To se stalo u Čabajkovej, panu Čabajkovi a paní Čabajkovi a to je celá ta anekdota. Pardon, co chcete? Co? Moment, co je? Tam jdete a pro? Co je? Já jsem Čabajka.
Není v hledišti lékař? Není tu někde lékař? Tady! Vy jste lékař? Jak se vám to líbilo, pane doktore? To je tak starý šprým tohleto, no, tak to je odsepaný žert. Šprýmovat, že? Já jsem měla strach, že nevstanete. Ale prosím vás. Vy se dneska nemáte památník, víte? Na co památník, proč? Ale že se vám ten čabajka podepsal na obličej. Náhodou to je docela milý člověk, hezky jsme si popovídali teda. Povídal hlavně on. Představte si, hodinář je to. Ten specialista na orloje. No, na velký ciferník, víte. Nemluvte o tom už, nemluvte to bude. O tom. Jak správně říká pan Kratinoha. Nemenovat, nikoho nemenovat. Tak dobře, jak říká pan X, teď už jsme z nejhoršího vevnitř. A můžeme se klidně rozloučit. Ano, tak mějte se hezky, dávejte si na to přes noc bílou vodu a přes den černý brejle. Děkuju vám, děkuju. Děkuju vám, vy se mějte taky hezky, pozdravujte doma. A brnkněte mi někdy. Jo, brnknout, já už nemám kytaru. Já vám zavolám. No, nejlíp časně ráno, víte? Já vím, tak kolem 11. No, ale vy, milí diváci, vy můžete volat kdykoliv. A nejvíc nás potěší, když budete volat po dalším Televariet. Naschledanou.